velmi špatný. Pane Kolousek, vy jste ministr financí. Je to tak. Proč neřeknete lidem, že místo, že smažeme úrok, když banky nebudou úrokový, to znamená, když tady nebude úrok, takže nebude inflace. Teď ty banky budou mazat úrok. Protože Česká národní banka by měla být tak, která by měla na Českou. Pozor. Ale já si, moment, já jsem se zeptal, můžu se vás zeptat, jste ministr financí. Já těch možností se zeptat ministra financí mám tak málo. Takže, proč ministerstvo financí, proč vy jako ministr financí neřeknete, že úrok je špatný? Že úrok není v židovském světě, v arabském světě a že bychom se obešli bez úroku. To je jedna věc. Druhá věc, když nemáte úrok, když nemáte úrok, počkejte. Nemáte inflaci, když nemáte ne, inflaci, nepotřebujete. Dobře. Tak úrok. Když řekl, že banky nesmí úrok, tak řekl, že se nesmí podílet na zisku těch, což je správný. A když se nesmí podílet na zisku těch, který kupčují, nepůjče, když nepůjče. Půjče. Když to bude státní banka, tak banka svým lidem půjče. Protože bude státní a protože ten stát má zájem na tom, aby tady nebyla inflace. Kdo? Ne, stát je stát. Stát se taky vydělá na ten stát. Moment, ale stát je vydělává na tom, že peníze vy si myslíte, že Česká národní banka nechce úrok? Čemu sloužily peníze? Samozřejmě Česká národní banka. Čemu sloužily? Pane, to co vy říkáte, tady bylo za celý rezoce. Čemu sloužily peníze? Křesťani nesměli. Pane ministře financí, čemu slouží peníze? Ne, k tomu, aby vy jste si za svoji práci koupil a směnil moji práci. Výborně, vy jste mi to vysvětlili. Takže, děkuji. Takže, když zakážu těm bankám poskytovat úrok, tak oni ztratí jakýkoliv produkt. Peníze nejsou produkt, peníze nejsou výrobek. Peníze od jakživa sloužily a mají sloužit k tomu, abyste si vyměnil peníze svojí práci za práci druhého. Tomu jsou peníze. Všiml jste si, že já kdykoliv on mluvil, tak jsem ho zvořil z postoji dokonce. Zatímco, když já jsem mluvil, tak on mě skončil vyřečit po první minutě. Takže máte pravdu, jako když nevodpovídáte pravdě. Pane ministře, já bych to skončil jako po čtvrtý den, když Omlouvám se, ale... A další věc, včera jste se prý vyjádřil tady na médiích, když se na vás obrátili s tím, co říkáte tomu, že my demonstrujeme nebo uplatňujeme a žádáme prostě, aby vláda odstoupila tím a vy jste prý prohlásil, že jsme, tady někdo to tvrdil prostě takhle, že jsme nějak psychopati a něco. To je úplná blbost. Je to jedna bába povídala, jo. Já jsem poslouchal pana Slavka Popelku. Říkal jsem, že to, co říká pan Slávek Popelka v televizi, že není snad, je naprosto legitimní, když vás tady nebude 8, když vás tady nebude 100 tisíc, to budete říkat vláda, to dá špatně, Kalousek je idiot, když to říkají pryč, a to dělá někdo líp. Řekl jste 100 tisíc. Řekl jste 100 tisíc. Milion, když vás tady bude snad nekdy plaštý. Budete říkat pravdu se, kdy jo, ale špatně, nechceme, aby se to dělalo jinak. Je to naprosto legitimní. Ale já jsem poslouchal pana Slavka Popelku, říkal ty pravidla. To, co děláte vy, je v rámci... Ne, to, co děláte vy, je v rámci pravidla, to je fér. To je článek 23 listů. Já budu vás nechci, abyste se mnou souhlasili, ale můžu se s váma bavit. Ale bavíme se spolu v rámci pravidel. Když to pan Slávek Popelka říká, a pravidla jsou špatný, je potřeba zrušit pravidla, já rozhodnu, tak to bude dobře. No, další z věcí. Jako v rámci pravidel, vy klidně uřízněte hlavu, na to máte svatý právo. Vážně, jako nejsme neandertálci, nežijeme někdo. My chceme prostě i já na to reagujeme způsobem. Jako já budu dělat cokoliv jiného, jako v rámci pravidel je to fakt jedno, ale musíme mít v rámci pravidel. Jinak se tady postřílím.
Ta demokracie je hrozně nepříjemná, těžkopádně nepříjemný mechanismus, zdlouhavý. Má jednu hroznou výhodu, že my si tu moc předáme, aniž bychom se přitom vraždili a střílili. Při demokratickém předání moci se lidi nezabíjejí. To je jediný systém, na to já si radši mluvím. Tak v tom případě my chceme demokratické předání, ale zrušení politických stran. Aby nám to udělali lidi. Jak chcete udělat, když ta demokracie na těch politických stranách? Udělá takhle. Se zákon o případě. Děvenko, teď se vyjadřuje každý svým názorem. Já vám to řeknu. Vy to myslíte dobře a vážně, a to nemůže fungovat. Takhle, já bych to, podívejte se, jako právník asi vím, jak bych to měl udělat, protože jsem jednou s profesorem a se všema, přesně tak, já vám to řeknu asi já. Když půjdete do parlamentu a oddáte návrh zákona, který jako občan vám právo tohle dát, nemusíte se tomu smát, berte to tak, jak to je. Nemůžete mít právo dát návrh. Neexistuje tohle, že já podám tam nějaký návrh, nikdo mi nikdy neodpoví, ani nikdo ani neposlouchá někde, ač to prostě dělá právnická fakulta, že je to proti ústavu. Dám příklad, těch příkladů je strašně hodně. To je dost blbý, když poslanec vám pošle dopisem a vrátí vám to všechno zpátky, vy jste to měl v diplomové práci za jedna, jo, na právech, a vrátí vám to, že si nepamatuje, že by si něco takového podobného ode mě objednal, když je ubožák normálně a jinak. Neexistuje země, kde by každý občan měl zákonodárnou iniciativu. To není zákonodárná iniciativa. Podnět dnes, když podívejte se, máte tři restituční zákony, s tím jsme vstoupili do té demokracie a přitom z poloviny já jsem jediný, který jsem udělal prostě analýz toho a byl tím známý prostě od odborníků jako právníků, že z poloviny je protiústavní, protože přednostně odškodňuje komunistický zločince. Ty, který jiní připravili o dědictví. No tak to je dost teda směšný tyhle odškodňovat. Pak budou Benešovy dekrety taky tak, že Hitlerovy děti budou odškodňovat všechno ostatní. Stojí vašem čele pan Čermák? V zákonodárné moci. Když my na rozdíl od jiných zemí, tak my prostě v parlamentu mám, že když se pojám na ODS, tak ze zhora prvních 10 poslanců je z toho jeden kompetentní, a já mluvím kompetentní, politolog, sociolog, právník, ekonom, a pak těch 30%... Pane, ale vy jste chtěl nějaký kompetentní poslance? Vy znáte nějakou evropskou zemi, kde jsou nějaký kompetentní poslance? No konečně, tak vám to řeknu, třeba Bulharsko, tak se podívejte, 7 kompetentních z 10, další, 10, další. No je to pravda, jako se na stránky. Poslanci jsou volení na základě důvěry. Důvěra je emoce, to s kompetencí nemá nic společného. No pozor, ale jak máme být demokratický stát, aby jsme garantovali práva občanů, ale a všechno, jak máme reagovat. Počkejte, volíte toho, komu věříte? A jak ne můžeme se mi k němu dostat, že mu věřím, to může být. My mu můžeme věřit, náš bratr, když není kompetentní k tomu, kdy udělá nějaký zákon. A vy jste nikdy nevěřil nikomu nekompetentnímu? No ale to jste udělal tu chybu, to já vám nepodám ruku, protože já si vás v tomhle nevážím, když jste mi to takhle řekl, to se nezvodí, tak vy jste nikdy nevěděl, jako nikdy. Ne, nikdy. Já po vám nechodím. Ale si vás, pane, vážím. Nepodám, to se nezvodíte. Za tohle ne. Kdybyste odpověděl jiný, že jste to zmrskali špatně a že prostě v parlamentu je to špatný, když rozhodují o zákonech lidi, kteří nemají žádný vzdělání, tak je to trapný. Ale tak jak vy se chováte, tak se nedalo zjistit. Já pokud vím, tak včera jste to řekl do médií, média to jasně zaznamenali, a čekám, až mi to dají prostě v tom, a pak můžu podat na vás klidně i trestní oznámení. Příteli nepodávají na elektroniku, pokud to bude jasný, ale tohle se mi nelíbilo, jak jste mi odpověděl. Musí být kompetentní. Ale mně se taky nelíbí, jak vy odpovídáte. To vám vždycky musím odpovídat tak, aby se vám to líbilo. Ale tady není, tohle je základ prostě společnosti. Jak můžete garantovat práva občanů, že se bude naplňovat ústava, aby žádný ze zákonů nebyl protiústavní, když poslanci tomu nerozumějí? Pane, nejsou kompetentní. Pane, domnívám se, že jste mimo realitu.
nebo vy mimo realitu, protože jste chemik, ale já jsem přímo jo u týhle věci, protože jsem právník. To je ta kompetentnost, že tomu rozumím. Další věc, vy mi tohle řeknete, ale já ještě dodělám diplomací mezinárodní vztahy. A já vám můžu říct, že s každým z těch politiků, z poslanců, co jste se bavil, nikdo ani nezná podradně ústavu. Na to šli s tím, na to článek 10a ústavy. Tak no, si myslíte, že ty školy, na které se odvoláváte, máš opravdu větší kompetence? Ale to není kompetentnost, ale kompetentnost znamená znalost. Já když dám někomu, aby u auta vyměnil motor, tak nedám chemika, nedám zdravotníka, ale dám někoho kompetentního k tomu. No tak já jsem zvedl trošku hlas, protože mě tohle se nelíbí, ale ne tím. Zkuste na chvíli odložit svou předvzdělání. To není arogance, pane minister. Prosím vás, to není arogance, tohle vám říkám, protože já to trpím 20 let. Já vidím, že když jdu za těma zákonodárcem a na každým takhle mají nos, vůbec se nebaví a takhle a jo. A vy myslíte, tohle, že já mám to... nos? Dobrý den. Já vám chci podat ruku. Vy jste minister, mistr. Dobrý den. Minister financí, co tvrdí, že jsem minister, debil, a pojďte se. Že jsem debil, který já má chemii, vám... zatímco já jsem neřekl, kolik. Vy jste řekl debil. Jak se vede? No. Pamatuju si horší časy, ukažte. No, já bych vám to rád dal, ale víte co, já jsem zvláštní člověk. Jste mi to půjčte. Já vám to vrátím. Já vám nevěřím. Zkuste mi věřit. To, co vy dostanete do ruky, co se týče peněz a vrátit. Můžu já něco udělat? Teďka já zase. No. Automobilce od zničku začnou lidi s medicínou. Můžeme si hrát všichni, ještě tomu. Když si hrajeme v partii, když si hrajeme ve vládě. Neuvěřitelný. Můžeme hrát si hrát všichni, ještě tomu. Právní televize nás zaznamenává, díky vám. Nemusíme být. Pane Kalousek, a víte, kdo jste? Aby jsme urychlili tu rychlost, se západem asi všichni nevíme, jestli jsme tam kompetentní. A to, že, moment, a že jste řekl, že já bych řekl o vás, že jste blbej. Ne, dělejme každý, co jsme studovali a bude to dobrý. Pane, nemusíme. A ne někdo, že má dvě školy, někdo tři. Nemusíme být stejné názory. Můžeme si navzájem vážit svých transportů. Víde. Já tomu vašemu názoru, kterému nevěřím. Vy jste odkud mi řekněte? Česká televize. Česká televize, veřejnoprávní televize. Dobře. A teď bude mluvit pan, já vám poslední slovo. Víte proč? Protože já kdybych vám podal. Když mi nechcete podat ruku, nemluvte se. Pane Kalousek, můžu vám něco slíbit? Chlapi. Ježiši. Sem, přijdete zítra, touhle dobou. No, možná počkáme. Ale my tady na to čekáme určitou dobu, neber čas. Pane ministře, vy jste mi řekl, že peníze slouží k tomu, aby pro biznis, jo? To jste řekl. Já se vás zeptám jinak. Je to platidlo. Je to směněné platidlo, jo? To znamená, slouží ke směně. Ne, aby peníze vydělávaly peníze, to je blud, kterým zdůvodňujete určité věci. Není pravda, že peníze musí vydělávat peníze. Peníze jsou tady směnným obchodem. Dobře, dobře, dobře. Moment, prosím vás, teďko jste tady na akci něčeho, tak respektujte pořádek. Takže, co je podle vás ekonomický růst? Teď do mě nalije útrej. Ne, to je čaj. To je společnost vyprodukovat. To se z toho vystříhají jako pokaždý. Co je podle vás ekonomický růst? Nevystříhají, máme to všechno. Že se dostaneme odsud ekonomickým růstem. Věčně opakovaný. Tak jak se dostaneme z té šlamastiky, která tady je, že dlužíme peníze? Že budeme utrácet míň a méně utrácet. Takže není pravdou to, že... Takže není pravdou to, že... Vy jste ode mě nikdy neslyšel, že musíme pořádat. Ekonomickým růst. Vy jste nikdy ode mě neslyšel, že musíme pořádat. To znamená, že... Nezlobte se, jako když mi pokládáte otázky na základě výroku, které jsem nikdy neřekl. Takže vy jste... Takže... Tak je to mimořádně neseriózní. Dobře, takže řekl jste, že peníze dělají peníze. No to dělají. Tak. Takže jak se dostaneme z těch dluhů, když lidi dneska vydělávají méně, než jsou jejich náklady? Takže budeme spotřebovat méně, než spotřebováme. A tím, že ty naše současné reálné příjmy, byť se nám znají jistě, budou ještě nižší. To
znamená, jak budeme platit elektriku, plyn, který je čím dál vyšší. Bude vám to, nebude vám to vadit. Ne, no. Víte, co mi přijde? Ale vypněte tohleto, prosím. Já jsem blázen. Tak jo. On je blázen, vypněte. Já jsem blázen. Tak to asi těžko na hrpu, tak po nahoru již to žibal. Myslíte, že je dobrý zastavit stát? Určitě. Zastavit stát skoro nejde. Zastavit stát. Co jsme transformace? Stát je zastavit. To je zastavit. Můžete zastavit. Zastavit stát. Rozumíte? Jako zastavit? Tak. Zastavit stát. Zkoušíte mě přijít. Já jsem obyčejný člověk. Takový jednoduchý. Pánové, já si vážím toho, že jsme si to mohli potom. Já se půjdu, jo? Já se zítra zastavím a rád si popovídám s tím kolegou, s tím budu pracovat. Já vám děkuji za vaši pozornost. Já se vás nebojím, protože bych se vás měl bát. Já dělám svoji práci. Dámy a pánové. A vidíte jim to tam, prosím, pěkně na tom zasedání. Ať se trošičku uvolnějí a přijdou mezi nám. Bylo by to potřebné. Nestačí, mám jako posel? Pane Kalousek, víte, kdo vy jste? Vy jste sova. Kalousek, Kalous, vyšatý. Asio Otus. Protože vy slyšíte. Přijde. Asio Otus je Kalous vyšatý.